Tady Lukáš a chci vám říct to, že teď vám ukážu můj snapback, jakoby sbírku, kterou sbírám asi teprve jenom jeden rok. Jo. Takže vypadá to takto. Mám jich málo, já vím, začne to od té nejlepší, pod tu zatím, která se mi líbí nejmíň. To jsem dostal na vystoupení první a v tancování. Jinak první tady máme Sorry, I am dope and you're not. Vypadá ze zadu. Má jde takhle. Bo, ten vnitřek. Jo. Jsou dovezený všechny z Ameriky, kromě tady tý. Rockstar. Kdybyste chtěl, no to ne, to radši ne. Pak tady mám Chicago. Kde mám tu nálepku. Chicago. Taky všechno je tady na to, jo. Asi, ne, tak jedno ne. Pak tady mám tuto. Skont. To je no, to zip, to je kromění. Tady to je obej, to je z Ameriky. Jako Dope a Chicago. New York je taky z Ameriky. Takhle. Jo. A pak tady je ta moje trošku nejhorší, ale když na ní posvítím, tak ona se třpití, jo, jak vidíte. Disco, disco, party, party. Jo. No, ještě já vám něco řeknu. Mých 7 a sbírám to teprve rok, takže nevím, jako jestli to je docela dobrý slušný počet nebo není. A tamhle ty kluci, který tam sedí, nechtějí natáčet a jenom žerou cukroví. No nic, tak. Čus. Neboli pic. Kora.